za mlhou hustou, takže by se dala krájet, poblíž letiště Václava Havla. Na samotné hranici hlavního města Prahy se nachází jedna malá, nenápadná pražská městská čtvrť. Domovem není ani pro 1000 obyvatel. Do jakékoliv další civilizace je to odtud minimálně 1,5 km a až donedávna k její obsluze stačily pouhé 2 autobusové zastávky. I proto všechno mi připadá, že si přední Kopanina i přes své připojení k Praze roku 1974 dodnes zachovala takový vesnický charakter. A na to, jestli je to tak doopravdy, se dnes podíváme skrze recenzi stejnojmenné zastávky. Najdeme ji v samotném středu městské části v ulici k Tuchoměřicům. Zastávku tvoří 2 velmi úhledná nástupiště, jedno ve směru do Tuchoměřic a druhé do centra Prahy. První zmiňované nástupiště je velmi prosté, ale postačující. Tvoří jej zastávkový sloupek a odpadkový koš, to vše na nově zrekonstruovaném chodníku. Jeho vzhledu pak přidává i zastávkový záliv. Jelikož je zastávka využívaná primárně, a nebál bych se říct, že pouze pro výstup, víc zde rozhodně není potřeba. Obdobným způsobem je vybavená i zastávka v opačném směru. Opět zde nalezneme sloupek, koš, záliv a zánovní chodník a ještě k tomu najdeme před sloupkem lavičku a hezkou zděnou čekárnu pro cestující. Jediné, co mi tady dojem trošku kazí, je tato trojice kanálů. Jeden bych ještě zkousnul, ale 3? Proč? Okolí zastávky, zejména té ve směru do centra, působí velmi klidným a přátelským dojmem. Čekání na autobus si zde můžeme zpříjemnit výhledem na románskou rotundu a kapli svaté Máří Magdaleny a projdeme-li touto branou, dostaneme se na půdu jezuitského dvora. Dříve se v jeho místech nalézala tvrz, jako o jezuitském dvoře se o místě hovoří až od roku 1573, kdy byl jezuitům celý areál předán. Dnes v jeho prostorách nalezneme muzeum přední Kopaniny. Hned za dvorem se pak nachází Hokešovo náměstí. Jinými slovy, ale jen malý kruhový objezd s památným stromem a budovou místní radnice, nebo spíš radničky. Nedávno zde ale také započala výstavba nového bytového objektu s názvem Rezidence Kopanina. Zajímavá ovšem zastávka není jenom díky svému okolí, ale také z hlediska dopravního. Dnes tady obsluhu zajišťují 2 linky z Bořislavky, 161 a 312, přičemž první jmenovaná zde končí a druhá pokračuje směrem do Tuchoměřic. Přímé spojení má zastávka také s letištěm, ačkoliv asi ne v takové podobě, jakou byste čekali. K terminálu vás odtud totiž doveze jen noční linka 907. O spojení s letištěm za bílého dne přední Kopanina přišla roku 2012 spolu se zrušením linky 254. Můj celkový dojem ze zastávky je velmi dobrý. Její vzhled i vybavení jsou uspokojivé, okolí je velmi originální a i dopravně se jedná o zajímavé místo. A abych si odpověděl na otázku ze začátku videa, ano, vesnický ráz si toto místo podle mě zachovalo. A tak můžu zastávce přední Kopanina s klidem udělit vysokých 90%. No dobře, takhle zhurta by to zase nešlo, protože jsem se ještě vůbec nezmínil o daleko méně nápadné druhé polovině zastávky. Ta se de facto nachází někde úplně jinde, a to sice v ulici k Padesátníku, přibližně 170 metrů daleko. A už na první pohled to vypadá, že krom názvu nemá s nástupišti na hlavní silnici společného vůbec, ale vůbec nic. Nový povrch i zálivy jsou ty tam, ale to se dá ještě pochopit, neboť se nacházíme na mnohem méně vytížené silnici. Co už je ale horší, je vzhled přístřešku, sloupku a vlastně i celého okolí. Jediné, co tady tu reputaci trošku zlepšuje, je nedaleká restaurace a doslova sousední prodejna potravin. Mimochodem, velmi praktické pro řidiče, kteří si zde tak mohou nakoupit i během své mnohdy krátké pauzy. Ale zpět k zastávce. Nástupiště se nachází hned za sebou. Jedno výstupní a druhé nástupní. Ačkoliv zde autobusy končí, obratiště byste tady hledali marně. Otáčení tady totiž probíhá průjezdem okolních ulic. Na společnou trasu s linkou 312 se napojí v ulici k Tuchoměřicům, kde se nachází první dvojce nástupišť. Linka 161 má tudíž celkem 2 nástupní zastávky. V
protější výstupní naopak autobusy zastavují pouze na posledním spoji oběhu, zatahujícího do garáže v Řepích, a v tom případě je jako jejich oficiální konečná vedena až další obyčejná nácestná zastávka k Tuchoměřicům, a v ostatních případech toto nástupiště autobusy zcela míjí. Druhá dvojice nástupišť ode mne dostává o dost slabší hodnocení, pouhých 55%. To dělá v průměru s první dvojicí nástupišť hodnocení 72,5%. Ale nezaujalo vás, jak je ta zastávka různorodá a záludná? Mně ano, a proto její definitivní hodnocení bude ještě o něco vyšší, konkrétně 78%.